Dobrý večer. Dneska bylo, pokud jde o teploty, podobně jako včera. Výrazné rozdíly byly ale v oblačnosti a hlavně v dešti. Na severovýchodě celou druhou polovinu noci až do dnešního poletne vydatně pršelo. Tady to je jasně vidět. Vlevo je oblačnost, pravo pak množství deště, to je hodně zajímavé, na severu Zlínského a ve východní části Moravskoslezského kraje spadlo 20 až 30 mm, ojediněle i kolem 50. Na zbytku území nepršelo vůbec. A důvod? Jen na ten severovýchod totiž zasahovala jedna frontální vlna té zvlněné studené fronty, která v noci na včerejšek a včera přešla přes Čechy. Ještě teď odklízí spadlé stromy po silných bouřkách na Pelhřimovsku. Když už je teď řeč o dešti, a tady jsou průměrné uhrny prvních tří čtvrtin prázdnin v devíti posledních. Letes. Letos padlo zatím 132 mm, tedy stejně jako v loni. Ve sloupcích vynikají suché prázdniny roku 2013 a naopak deštivé v roce 2010. Pokud vyjdou předpovědi do konce měsíce, budou letošní prázdniny patřit, pokud jde o k těm normálním. Napadne asi 80 až 90 dlouhodobého průměru. Přitom úspěšnost předpovědi prázdninového deště je kolem 85 Letos jsme ale na skoro 90 úspěšnosti. Teď teploty. Dneska je to přesně 5 let, co bylo zaznamenáno zaznamenáno absolutní maximum. V Dobřichovicích 20. srpna 2012 přesně 40,4 stupně Celzia. Letošní prázdniny tenhle rekord nepřekonaly. Zatím nejvyšší prázdninovou teplotu měla strážnice 8. srpna 38,3 stupně celze. A tak to nejspíš taky zůstane. Naopak nejnižší maximum jezerní slať tam bylo skoro 3,5 pod nulou. Ačkoliv i dneska po bylo na Šumavě slabě pod bodem mrazu, takhle nízko se teploty nedostaly. Přitom na Moravě a Veselsku bylo ještě ráno i kolem 15 stupňů. V je vidět, že zítra se ochladí i na východě. Minima budou mezi 11 až 7 stupňů všude. A bedlivě sledujeme i předpověď na příští týden. I dnes modely zachovávají tu teplejší variantu předpovědi. Během týdne se maxima zvednou ze 20 asi na 30 stupňů Celsia v jeho závěru. Mířiteli nakonec prázdně ještě k moři, tady jsou zítřejší teploty. Nějak se nevymykají tomu, co je obvyklé. Drží se nejčastěji kolem 30 stupňů a bouřky by se vyskytovat až na výjimky neměly. Ještě včera ale silné bouře řádily na severu Itálie. Je Jedna prošla východní části Pácké a nížiny a že se jednalo o supercelu, to potvrzuje jednoznačně tohle video. Ukazuje, jak bouře rotuje. A právě v těch supercelách silných rotujících bouří se často objevuje i výrazné krupovití. A tady jsou právě kroupy, které jste vyfutili nebo které vyfotili lidé právě na severu Itálie. Oběhly sociální sítě. Zpátky k nám po ránu jen výjimečně údolní mlhy. Objevovaly se skutečně jen v místech, kde včera vydatněji pršelo. Bělá pod Pradědem to zaznamenávala déšť i v průběhu dnešního dne. Pak už se ale oblačnost protrhávala a i na severovýchodě se postupně objevilo polojasno. A tady odrazy z meteorologických radarů, které ukazují ty výrazné rozdíly v tom, kde nejvíc pršelo. Z odpolední hodiná se v Čechách objevily i nějaké přehánky později budou ale slábnout. No a po té zleněné studené frontě, tady je její oblačnost a ta frontální vlna, která zasahovala na ten severovýchod a přinesla tam i vydatný déšť. Už se to celé posouvá dál směrem k východu a k nám přijde oblast vysokého tlaku vzduchu. Na její přední straně budou zítřejší odpolední teploty kolem 20 stupňů Celzia. a přehánky, jak naznačuje numerický model, by se svědčí pravděpodobnosti měly objevit na horách na severu a taky severovýchodě. Pak už budou v průběhu první poloviny týdne jen ojedinělé. Noční teploty nízké 11 až 7 stupňů a oblačnosti bude ubývat až na polojasno nebo skoro jasno. Ráno se ojediněle můžou vytvořit i mlhy. Zítra přes den polojasno na severu, severovýchodě, v horách místy přehánky, jinak přehánky jen ojediněle, teploty 18 až 22 stupňů a vítr severozápadní 2 až 6 metrů za sekundu. V úterý teploty už mezi 20 až 24, ve středu dokonce 22 až 26, no a čtvrtek by měl být znovu prvním dnem, kdy se maxima dostanou až ke tropickým 30 stupňům. Taky ale od západu přibude přeháňek a bouře Měly by se v v Čechách vyskytovat místy. V úterý a ve středu budou záležitostí jen výjimečnou. A pořád to počítá, ty numerické modely počítají s teplým víkendem, s teplotami kolem 30 stupňů a přeháňkami a bouřkami. Teď už události.